Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Na starém černínském zámku bylo opět vyprodáno. Jako hosté tam tentokrát byly Hanka Křížková a Naďa Konvalinková. Pohodovou neděli si přišli užít diváci do Chudenic. Šlo o talk show dvou celebrit. Protože nám počasí nepřálo, museli jsme celý pořad přesunout ze zámeckého nádvoří do velké jídelny. A měli jsme co dělat, abychom všechny zájemce o tento pořad do jídelny dostali. Je mi ctí, že tady v Chudenicích můžeme přivítat dvě ikony. Hanka Křížková zpívala své hity a paní Naďa Konvalinková vyprávěla historky nejen ze života, ale i ze své bohaté filmové kariéry. Zní horkou tvou ženský pláč, svůj kříž zpívat tou nad blízkou tvář, to je bolí žít. Se svát a s ní jdou dál, vím, že musí. Přímo v Chudenicích tady na zámku jsem ještě nebyla, což jsem ráda, že jsem ho konečně navštívila, ale byla jsem tady poblíž na Švihově. Hlavně pocházím kousíček odtud ze Strakonic, jsem rodačka, takže to mám vlastně kousíček. Ráda sem jezdím zkrátka, je tady hezká příroda, jsou tady fajn lidi. My jsme si s Naďou připravili naše talk show, že si budeme povídat, já víceméně Naďu zpovídám a mezi tím zkrátka zpívám svoje písničky, takže je to takové muzikantsko-zábavný pořad. Nadi, tak jaké máš teda vůbec období počasí? Léto, jaro, podzim, zima, tuhle prádelnou? No tak já samozřejmě miluji jaro, protože ty konvalinky na jaře květeme. My květeme teda až v květnu. Takže já, když mám 18. dubna narozeniny, tak málo kdy dostanu ty konvalinky. Ale letos, jak bylo všechno dřív, tak já měla na narozeniny konvalinky. V Klatovech jsem byla často, protože jsem byla kdysi členkou Plzeňského divadla a do Klatov jsme jezdili na zájezdy. A samozřejmě i teď se svými pražskými představeními jezdím po tomto kraji velmi často. Tady v Chudenicích jsem také poprvé, stejně jako Hanka, tak jsem moc šťastná, že jsem mohla navštívit tento zámek, protože je půvabný a vdýchá tu ta atmosféra toho dávného času. Takže se tady cítím velice dobře. Byla jsem nádherná princezna a teďko byly generálky, tak jsem se nalíčila, abych byla co nejkrásnější a nalepila jsem si řasy. Teď okouzlená sama sebou jsem vešla na generálce do těch světel a z hlediště se ozval pan ředitel. Konvalinková umejt! Koupili jsme naivku a ne kurvu! A bylo pořasa! Za okny pí buldoci měla být, než bude zlé. Ona však věří v zázraky, čeká, že se tmy vyjde muž, který s ní zvléte nad vraky. Zábavnou show akce na Chudenickém zámku ale nekončí. Už 30. srpna od 19 hodin jste sem na Starý zámek zváni na koncert folkové legendy Roberta Křesťana a skupiny Druhá tráva. V sobotu 31. srpna se pak sejdeme v 15 hodin na rozhledně Bolfánek, kde se uskuteční výstava z textů Ivo Hucla a následovat bude od 18 hodin koncert v kostele svatého Jana Křtitele v Chudenicích. A bude to koncert nevšedního projektu tří výrazných osobností české hudební scény Jany Vébrové, Vladimíra Václaveka a Petra Tichého. V neděli 1. září se pak od 14 hodin uskuteční na zámku vernisáž výstavy ilustrátorů dětských knížek a vtipů Blanky a Mirka Vostrých. Výstava bude na zámku viděna až do konce sezóny na konci října. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně, jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alču? No.
natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.